Takže ahoj lidi, vás vítám u nové série z Unity. Já teďka budu mluvit jednu zbraň. Bude to takový timelapse. A vlevo dole budete mít ukázaný úplně přesně, co dělám. Takže by to nemělo být nějak složitý. A budu teďka modelovat. Další videu bych měl texturovat, potom animovat. A pak bych to měl všechno hodit do Unity a naskriptovat to, aby ta zbraň střílela a animace se přehrávaly tak, jak by měly. A to je teda zatím všechno. Takže se můžete podívat na video. Udějte si vlastní zbraň, jakou chcete. Já tady spatlám nějakou M4, bo co to je. Já nějak podle sebe ještě, protože nevím přesně úplně, jak M4 vypadá, bude taky low poly model. A snad se mi to nějak povede. A to je asi všechno. Tak se zatím mějte.